jsme kompletní. Přátelé, máme, jelikož jsme předtím trošku přetáhli, takže máme necelou hodinku před sebou, tak vyzývám vás, kdo se chce na něco zeptat, může už teď, nebo samozřejmě během té doby. Ano? Já jsem se chtěl zeptat, jestli ta nová doba, když teda sice se to musí objednávat rok, rok a půl dopředu, ten ansámbl herců, který si člověk vysní, tak přece jenom zase si může říct, kdo by tam měl třeba, nebo mohl hrát, domluvit se s nima, a tím pádem ta inscenace může být zase daleko zajímavější, než když byli v jednotlivých angažmách a člověk musel hrát s tím, co bylo. No, není to tak? To určitě, ale někdy se ti stane, že máš někoho, koho by si nejvíc přál, a k němu někoho, koho by si nejvíc přál, a v tom termínu, který je k dispozici, tak ten druhý nemůže. Víš, dopředu? I takhle dopředu. To mají i takhle dopředu. Za 3 roky dopředu? Hmm. Jako, já teď zkouším v Kalichu s Bárou Hrzánovou, Radkem Holubem, a původně jsme k tomu chtěli jiného kolegu, než kterého tam máme. A ten přesto, že to věděl rok dopředu, řekl, já jsem v seriálu, já nemůžu. Víš to? No. Ale ještě tady jedna zajímavá, významná okolnost, a to jestli je repertoárové divadlo, které vlastně má několik inscenací na tom repertoáru, točí je, takže ty herci vlastně hrajou několik inscenací, a nebo to blokové, že? Nebo jak jsem říkal, seriálové hraní, což je třeba v Anglii, kam ráda jezdíš, a v západních zemích běžné. A ono, každý ten systém má svoje pro a proti, no. No, anglický herec, když mu někdo z našich řekne, že každý večer hraje něco jiného, případně ještě v jiném divadle, tak tomu vůbec nevěří. A když našemu herci řekneš, že tam ten základ pro třeba v Bianguiku, kde jsem pracovala, takže je 40 repríz, a těch 40 repríz skončí a jde tam někdo jiný. To znamená, 40krát se to hraje bez pardonu, bez alternace, každý boží den to samý. No, já bych se zbláznila. A oni to považují za jako dobrý systém, protože teprve, což samozřejmě to chápu, po nějaké 20. repríze, to začíná být takový, aby si to vychutnával. No ale stejně, a oni ještě hrajou ve středu, v sobotu, matiné odpoledne. V té Anglii teda. Takže no, hlavně ten systém umožňuje to, že ten herec tady hraju, tady nemůžu brát nic jiného. A tady už pak mám volno, tady můžu jít do jiného projektu, jo? Než to tady vlastně... No, víš, ona je to tam tak, že do toho jiného projektu, to je malá skupina těch nejslavnějších herců, kteří tu příležitost dostanou. Jo. A jinak je každý rád, že něco má. Vlastně práci má. Případně třeba v Královské Shakespeareovské společnosti, v tomto prestižním domě, tak oni vyzvou znamenitého herce na sezónu, ale řeknou mu předem, že bude hrát malé role, jestli s tím souhlasí. A on většinou řekne, že ano. Jsou to takové galeje tady i tam, tak bych to řekla. Je to tak. A co se líbí tomu víc, ten systém český, nebo ten anglický, nebo ten... západní od nás. Ale já to neumím posoudit, protože nejsem herec v tomto systému, jaksi zběhlej, ani tady, ani tam. Co přináší kvalitnější třeba reprodukci nebo ty inscenace? Já jsem se teď zmínila třeba o té Báře Hrzánové a o Radkovi Holubovi. Tak za poslední, tuším týden nebo 10 dní, shodou okolností, to tak prostě vyšlo, že se hrály 3 jiné moje inscenace toho Kalichu. Jedna v Praze, 2 na zájezdech, ale to jsou takové zájezdy, že jedeš do Klatov a druhý den do Ostravy. A nedá se s tím nic dělat, protože těch peněz je málo v těch mimopražských divadlech, nebo v těch, který si kupují ty jednotlivé produkce. A ve chvíli, kdy ti nabídnou termín, tak potom každý skočí. A ty termíny se taky dělají strašně dopředu, nebo ty malé města mají abonomá. Teď třeba my děláme Felliniho La Stradu, takovou adaptaci naší, tak vím, že se to bude hrát v Jičíně, kde to mají už rok dopředu v abonomá toho jičínského divadla. Tak je, to je tolik limitů, že já jenom na ně koukám. Teď jsme před Generálkama a komedie, která se jmenuje Dobře rozehraná partie.
A já vím, že jeden den byli v těch Klatovech, druhý den byli v Drážkově, třetí den hráli tady a teď jede Bára v Generálkách na dva dny na Slovensko. Nevím, co je na tom tak dobrýho, jak si, kdybych byla herec, ale vím, že pokud to vidím, ty reprízy, tak je to vždycky absolutně naplno. Takový zdírání kůže a asi bych to nemohla, já sama tedy. Já k tomu dám takovou vsuvku, až teda nedělám rozhovor jako s hercem, ale tady s hosty, ale nicméně k tomu doplním, že principiálně si myslím, že když hrozí ten dlouhý seriál, tak herec bojuje s tím, že se to může zautomatizovat, zmrtvět, že to je prostě každý den to samý a je těžký to zahrát teď jakoby znovu už po 30. Ale zase nejdřív se to vyhraje a pak je to těžký tohle udržet, tu živost toho. A zase když je to jednou za čas a pokaždé něco jiného a ty rozestupy jsou velký, tak zase hrozí to, že jsou tam díry v paměti, v nějaké nepřesnosti, protože to je po dlouhé době a tak. Tak jsou takové extrémy. Ale chceš tomu, Tomáši, ty jako z druhé strany se říkat? Ne. Třeba, to mě zapadla otázka, jestli si třeba, protože to z mého pohledu dělá strašně málo kritiků, jestli si třeba sledoval vývoj nějaké inscenace, jako teda odborník, nebo jako, jak roste nebo zraje s reprízama, jestli si třeba psal něco na premiéře a potom, jako máš tuhletu zkušenost někdy takhle v tomhle smyslu? Já myslím, že se to moc nepěstuje u nás. A v podstatě se vygenerovala takový úzký okruh kritiků, jak si třeba, který píšou někdo o činohře, někdo o opeře, že jo, a tak dále. A můžeš jenom vlastní zkušeností, když to sám taky vidíš a máš nějaký hodnotící měřítka, tak si asi řekneš, na koho se tak můžeš spolehnout, že to asi bude ono, jo, že se shodnete. Každý máme teda svůj pohled na to divadlo, že jo. Já nějaký asi dost bohužel, či bohu dík přísnej dík tomu, že jsem jako ty vzory svoje divadelní měl v tom Macháčkovi, Pleskotovi, Radokovi, Krejčovi, v hercích paní Fabiánový, Medřický, Záhorskýmu a tak dále. Jako prostě bohužel ty lidi byli velký mistři svého oboru a ty moje kritéria jsou nastaveny hodně vysoko, jako jo. Ale zjišťuju, že ke své radosti, to je úžasný teda, že tyhle ty moje ikony jsou nahrazovaný, ale plnohodnotně novejma ikonoma, novejma jménama, jo. A jsou tu taky ikony toho oboru, jo. Já je nebudu radši jmenovat, jo, ale prostě jsou a vyrůstá silná generace herecká zase. Já bych je mohl jmenovat, ale nebudu to dělat, jako jo, abych na někoho nezapomněl. Jo. A to mě naplňuje nesmírnou radostí. A nejvíc mě naplňuje radostí to, že já jsem začal od roku 98 sledovat, jsem si to naschval z pilnosti, připravil Davidský divadlo, jo. A je. Jo, jasně, jsi tady taky, jo. A vrtalo mi hlavou, jak je možné, že to divadlo je furt tak populární, jo. Přes i propady určitý, jako jo. A zase se ale zvedne, když si člověk řekne, tak už jdou do háje, tak najednou přijde, udělá tato mamlá Pepína Furmanová, poprvé v životě režíruje, udělá Játra a to je prostě dílo s rukou hotového režiséra. To je prostě talent ta holka. A je to nádherná inscenace, hraje se zrovna tady, v tomhle prostoru, v tom antikvariátu. Nebo každý má svou pravdu, Pirandello. Já jsem ho chtěl asi 4x hrát. V životě jsem k tomu nenašel klíč. Vždycky se mi to zdalo takový akademický a ukecaný trochu a že to nemá co říct. No, inscenace Davidského divadla je tak živý, spontánní, fantastický divadlo, že já se na to budu muset znovu... Ne, se znovu budu muset na to vypravit. A pak přijde 50 Zelenka, jo. A já si říkám, kurňa, riť, ten Petr je prostě genius snad. On si to napíše a nádherně to zrežíruje. Říkám to proto, že Martin, když mě telefonoval, tak mě říkal, hele, já jsem slyšel, že to by se taky něco nelíbilo tady u nás, jako jo.
jsem říkal, no to se ti to doneslo z té správní rady, kde jsem nešťastně vystoupil a řekl jsem, že by si měli zamec před vlastním Prahem, než začne zase pokračovat dál. Jo. Ale teď jsem na to takhle koukl s tím odstupem a to, co je červený, jo, podívejte se, co tam toho je, asi 40 inscenací, jo. Tak to jsou formativní inscenace, který nedělal jenom Krobot, to dělali i hosti. Jako. A vlastně to povědomí toho, povědomí o tom divadle, že je vysoko, jako vysoko, že je, tak je, tak je udržovaný těmahle těma nespochybnitelnýma prostě úspěchama. Jo. A já jsem myslel, že to všechno má na svědomí Krobot. Ne. To mělo, on je genius, jako. To je dobrý, to je skvělý režisér, kterýho já srovnávám s těma největšíma evropskýma esama, jako činoherníma, jo. To se nebudeme prostě tvářit, že to tak není, jako. Prostě to tak je. A, a on tím, že zval zase strašně schopný lidi, tak to divadlo vlastně posouval dál, protože neunavoval jenom sám, že jo. Začalo to tím Fedotovem, kterýho jsem četl nějaký článek, jak jste z něj byli nešťastní, že to byl takový uzurpik ruský, že jo. Asi jo, byl, jako možná, ale revizor byl geniální. Jo, a ten Ivan Trojan v tom hrál toho hejtmana nezapomenutelně, že jo. Takže já jenom chci říct, že prostě provím, že jsem se takhle rozkecal, ale prostě Nejvící divadlo mě strašně baví pořád do dneška, snad právě pro tohle to, že když už já už si říkám, no ty jdou zase do kopru, teda jako jo, a bylo několik inscenací, které mě úplně zničily, tak prostě najednou přijdou takovýhle pecky a co se člověk si řekne, ježiš, to je krásný, no. Tak. Pan Grossman říkával, že každá éra divadelní je přibližně 7 let, což je nejvíc vidět u těch velikánských baráků, ať je to Národní, nebo Vinohrady, nebo to je jedno, který divadlo, že to jde nahoru, pak to zase jde dolů a teprve se to znovu zdvihá, což je asi pravda. Hmm. Ale já bych to vrátila k Davicím, jo? Hmm. Jsme z Davic, no, tady s bratrem. A když jsem byla jaksi holka, tak jsem strašně trpěla tím, že David se takováhle čtvrť nemá žádný profesionální divadlo. Tady žádný nebylo. Tadyhle na Zavadilce byli amatéři, byly tu různé kapely, ale taky všecko amatéři. Teď máme 3. To už je teda síla. Pravda, 2 jsou na jedné ulici, takhle proti sobě, Hurvínek a Semafor, ale a ještě jsou tady tak, jakože je vyhodili jinde. Ale to pravý divadlo, který teda vzniklo v Davicích, tady bývala nějaká tělocvična, ne? Původně. Tady byla cvičebna Orel, původně, no, což je něco jako teda Sokol, ale podobný. pak tu bylo agitační středisko taky, pak tady byl archiv, prodej na skript a takovýhle různý věci. No. A v roce... Já mám pocit, že když jsem byla, začala hrát basketbal, to mě bylo 13, že jsme tady někdy měli tréninky dole, ale nemůžu... Je to možný, no? No. Nicméně ty Davice, to je taková čtvrť, my jsme takový hranice Davic a Vokovic. A já řeknu, co jsme museli křičet na prvomájových průvodech. My jsme z Davic, nás je nejvíc. A my jsme z Vokovic a nás je ještě víc. Takže tahle ta čtvrť, která vždycky byla taková víceméně, že je tadyhle Ořechovka, Hanspalka, takový to je všecko to, tak máme za sebou tuhle tu minulost, ale já jsem jenom strašně šťastná, že máme Davidský divadlo. Bez toho, co říkal Tomáš, nahoru, dolů a krása, nekrása, prostě máme ho tady. No, tak ono těch průsečíků jako vás a Davidského divadla je více. Já bych třeba teď se odrazil o to, že jsi byl tedy dlouholetý člen správní rady. Co to vlastně znamená být člen správní rady? Protože to vůbec neuměl představit. A vydržel jsem to 12 let a vydržel jsem to především proto, že ta správní rada byla zajímavá tím, že všichni jsme byli přesvědčeni o tom, a myslím si, že to tak je i dál, že bez toho orgánu statutárního de facto to divadlo by nemohlo tvořit a pracovat a že teď k té práci musíme přistupovat zodpovědně. A což se, myslím, rozhodně dělo, ale jedna věc byla zajímavá. A představitelka mého štěstí tady sedí v řadě, paní inženýrka Trnková, jako předsedkyně správní rady. A je tady taky ještě, jsou 2 dámy,
paní Měřičková jako ředitelka, Eva Suková jako dramaturg, která vždycky pečlivě zapisovala všechno, co se tam dělo, že ta diskuze v té správní radě byla nesmírně svobodná. Bylo různé a v tom různém se mohlo říct fakt všechno. A byl tam taky velký jako formát přes Kumšt, a to byl Jirka Stránský, který byl nesmírně zajímavý člověk a zapálený pro to, aby Davidskému divadlu se dělo jen to nejlepší. Jako jo. A v tom jsme si teda oba dva rozuměli hodně. A chci říct, že vlastně dík paní Trnkový já jsem třeba přinesl námět na Eleganci molekuly. Jenomže já jsem, to bylo málo, ale v tu chvíli paní Měřičková řekla, jo, on by to mohl Zelenka napsat a ještě to třeba i zrežíruje, čověče. Říkám, fakt jo, já jsem žádného Zelenku jako osobně neznal, že jo, Petra. No a ono to doběhlo do úžasně krásného výsledku. Podobný to bylo s Játrama, že Jirka Stránský mě ukecal, ať si přečtu jeho 5 ne úplně ideální her. Tak jsem mu poctivě řekl, hele, to do antikvariátu premiéra, derniéra, uděláme scénický čtení. A k mému absolutnímu šoku to svěřili Josefince Furmanový Davidský divadlo a ona upletla malej divadelní klenot. Zázrak, jo. Doporučuju všem děte na Játra. Název strašnej. Inscenace úžasná. Jako, jo. Takže, víš, Martine, já jsem se pak už chtěl taky věnovat jiným věcem, než jenom to. Stavili jsme barák takhle na venkově a to mě požralo strašného času a taky bych tam chvíli chtěl být s Lídou, to děláme dohromady, ten domeček. Já to nestavím. No já, ona ne, ale... Režíruješ. Režíruje finanční toky. Jako. Takže jako Davidský divadlo mě přineslo ohromnou radost z práce a z těch ze svobodný diskuse, na kterou jsem já moc teda nebyl zvyklý za svůj život u divadla. To všechno bylo trošku jinak vždycky, jak jste to mohli posoudit, co byly normalizační leta v Národním divadle. No a myslím si, že vlastně ta jeho obrovská úspěšnost spočívá v tom, že jsou tu skutečně pořád, kurňa, jsou tu furt dál a dál inscenace, který mám začerveněný, který jsou fakt dobrý. A hold ty průměrný nebo to, prostě se asi musí jako vzít, jako, že jsou to daň, nemůže být všechno prostě geniální. Ale ten základní prostě stavební kámen toho, který založil Mirek Robot, i tím, co sám vytvořil a hosty, který zval, je prostě nesmírně silná záležitost a pokud to tak bude pokračovat dál, a ono to pokračuje i za tvýho šéfování naštěstí, tak si myslím, že budeme ještě dlouho se Segrou rádi, že tady máme Davidský divadlo v Praze 6. Kežby. Lído, my už jsme zmínili, že jsi tady u nás režírovala s námi společně ještě Vypečené brambory, ale těch průsečíků s Davidcem je víc. Taky myslím, tady s Davidským divadlem. Jo. Tak první vůbec zmiňovala jsem se o Plzni a Chebu. A v té době, kdy já jsem byla v Plzni, tak v Chebu byl pan Grossman, vyhnaný z Prahy, a Mirek Krobot. A to bylo takový Ksea Pavlousková a Hesmíše. A to bylo takový, že my jsme se vzájemně jsme si drželi tu štangli, protože nikdo z nás vlastně jakoby do té Prahy nemohl. A ten Mirek, když najednou přišel s tím, že by přece jenom, to už měl za sebou úspěchy v tom realistickém divadle a tak dále, tak jsem si říkala, no to je paráda. A ještě jsem si myslela, že mu dávám takovou přátelskou radu, protože mě říkal, koho tak do toho souboru. A v té době my jsme dělali ve Viole autora, který se jmenuje Pierre-Henri Camus s měkkým I. To je francouzský takový úžasný jednoaktovkář. A my jsme tam dělali něco, co se jmenovalo Noc orgií v Nesleské věži. A hrála v tom právě přišedší z Ruska Lilian Malkina ve všech jazycích, který si umíme představit, včetně estonštiny. Hrál tam Jaromír Meduna, alternovali Helenka Fridrichová, která bohužel už není mezi náma, Eliška Balcerová. A Ivan Trojan,
který v té době ještě tak kolotal po těch divadlech a rozhodoval se, jestli ano nebo ne do toho začínajícího divadla. On byl na Vinohradech v té době. On byl na Vinohradech. Hmm. A teď, protože já jsem se znala a Lilian taky s Láďou Trojanem, tatínkem, který to strašně prožíval a nechtěl, aby ten Ivan šel z velkého divadla. Tak vždycky po té, a hráli jsme to dlouho, asi 8 let, tak mezi tím Ivan změnil všechny adresy a opravdu přešel do Davidského divadla. Pak tady Lilian hostovala v Erendíře. A já jsem tak na něj koukla, na toho Ivana, a říkala jsem si, tak takhle to mělo být. Měl odejít z obrovského tatínkem na rukou nošeného divadla do sklepa k nám do Davids. No, on tehdy, pan Trojan, říkal, ty odcházíš z Vinohradského divadla do Loutkového divadla. Ano. Protože tehdy tady působili soubor pod vedením Jana Borny a bylo to hodně alternativní divadlo. Už to bylo Davidské samozřejmě, ale bylo to hodně, opravdu i ty loutky tady byly. A tam byl ještě takový krásný zákulisní na moment v té noci orgií v Nesleské věži, že Lilian Malkina v té době měla po Koliovi, takže byla velmi populární. To zní jako nějaký nemoci, že jo? Skoro. Měla po Koliovi a chudinka byla populární z toho. No a ten Ivan říkal, Lilian, já ti nevím, tak jestli jsem udělal dobře. Ty uděláš jeden film a seš takhle slavná a to já se asi hned tak nedočkám. A Lilian mu říkala, Ivánku, počkej, za rok, za dva uvidíš. No a pak jsme to ještě dlouho hráli a vždycky jsme si to znovu připomínali. Ale já tím chci jenom říct, že vlastně především z herci z Davidského divadla, my jsme se velmi často potkávali na mikrofonu. To nebyl jenom Ivan Trojan, a to jsme točili takový cizince, třeba Zavisová, jiné takové drobné kousky. Ale byl to Martin, ale byl to i David Novotný, o kterém z prvopočátku já jsem vůbec netušila, že by třeba mohl jednak být tak dobrý na ten mikrofon, a on je naprosto skvělý, a jednak, že by vůbec mohl dělat verše třeba. Hmm. Takže jednoho dne, když přišla ta správná chvíle, tak v divadle Viola, přišel pan Sommer s tím, že už by rád jaksi něco si udělal na rozloučenou pěkného po džinu, který tam dělal s paní Blankou Bohdanovou. Tak jsme vymysleli Prévera a pozvala jsem k tomu Pepičkovi Sommerovi Davida a tenkrát v té premiéře Báru Polákovou, která ledva končila Damu. A ta pak začala rodit, tak to převzala Máša Málková po ní. Ale prostě ta kombinace toho Pepička Somra a toho Davida byla naprosto úžasná. Oni jednak si padli lidsky, taky pak spolu dělali film, že jo, válcové děti, synové. Mm-hmm. Ale taky se měli hrozně rádi. A to najednou ty Davidce, který přišli do Violy s tím Davidem, protože on má rád improvizaci, mm-hmm, rád živej, a s tím panem Somrem, který byl naopak herec velmi přesnej. Ten, když přišel do rozhlasu, tak ten jeho text byl počmáraný barvama, který snad ani neexistují, jak byl připravený. A ten David vždycky říká, co on to tam má, já tomu vůbec nerozumím. A byli oba dva stejně dobří. Tak jenom tím chci říct, že ten David pro mě zůstal podobně ještě s příběhem nejenom teda ze Šťovíku, ale když bylo po premiéře toho Prévera, tak mě poslal SMSku. No to bych v životě neřekl, že takovejhle špíl bude mít úspěch. A hráli jsme to 10 let. Tak jenom, že jsem řekla zrovna 3 herce Davidského divadla. Myšička, Trojan a David Novotný. Z Dam jsem pracovala v rozhlase s Lenkou Krobotovou a s Táňou Wilhelmovou. Ale že vlastně, zvláště u těch pánů a zvláště s tou zkušeností rozhlasovou, musím říct, že tady jsou herci, kteří slyšejí na to, když jim člověk řekne, že ta čeština je jazyk, kterým se máme zabývat. To, co říkám, citace, to je nepřesná Pavla Eisnera. Mateřština,
to je něco, čím dýchají plíce naší duše. A já mám vždycky velkou radost, když herce slyším, což se mi tady ne vždycky stane, a když hercům rozumím, což se mi častěji stane. Ale musím říci, jak pozoruju kariéry těch, kteří tady začínali, tak na divadle jsem ho od těch dob neviděla. Ale když se dívám na ty televizní seriály, kdyby tu byl, já mu to řeknu rovnou do očí, takový jaksi populární a známý herec, jako je Zach, já vůbec netuším, co ten člověk si žmrdlá. Já nemám nejmenší ponětí. A byl tady v Erendíře. Pamatuju ho, byl skvělej. Další Kvítko, to je Igor Chmela. Jo, možná, že to je taky tím, že člověk je vidí v těch seriálech nebo v těch reklamách, který vlastně jsou na to, aby se něco tam prsklo a člověk neví co. Ale pravdou je, že pokud se setkávám se třemi výše jmenovanými, naposledy jsme s Ivanem točili, to je teďka 2 roky, už to bude 2,5, překrásnou hru, která se jmenuje Tvá ruka v mé dlani, rozhlasovou, respektive ona je to původně divadelní hra, ale v tom rádiu si o to řekli, to je hra založená na korespondenci Čechova a jeho ženy Olgy Knipper Čechovové. A hrál to Ivan a Dana Černá. No to bylo takový, jako, víš, jako režisér, který má rád český jazyk a rád je, když ti herci se v něm také vykoupou v tom jazyce, tak to byly pro nás, pro všechny tři absolutní lázně. O to víc mě mrzí, když ty tady jmenuješ různé skvělé inscenace. Dobře, tak jsem starší dáma, ale sedím třeba ve třetí řadě a já neslyším. A když je někdo nahoře, tak už vůbec ne. Tak tohle bych si dovolila říci jako mínus mé zkušenosti s Davidským divadlem. No, já doplním 2 věci. Jednak vlastně, že ten Mirek měl i trošku štěstí, protože to nebylo tak, že Mirek oslovil Ivana a Lukáše. Ne, Ivan s Lukášem Hlavicou tady dospěli k tomu, že nechtějí dělat mrtvolné nebo ano. Divadlo, jakože budou žoldáci, že to po svém, že kdy jindy než teď, tehdy jim bylo kolem 30, takže se seberou a půjdou někam tvořit divadlo. Oslovili mě, já v té době byl v Národním divadle také. To potom řeknu takovou jednu historku. Oslovili Davida Novotného a vlastně později ještě Igora Chmelu a šli za Mirkem, že by tady byly 2 soubory. Ale Mirek byl teda v tom takhle chytrý, v tom, že řekl, no a nebylo by lepší to dělat dohromady. A z toho vznikla taková fúze vlastně od toho roku 97 a vlastně takhle to bylo. A s tou mluvou, já nejsem žádný šprechr, na rozdíl od Davida s Ivanem, a taky se mi stalo v tom Národním, když už bylo jasný, že budu odcházet, ve smyslu s panem Raimontem jsme měli domluveno, že podepíšu smlouvu na další 2 roky, a to nepodepsal, to byl leden a do června jsem tam dohrával, tak už se vědělo, že teda jako půjdu pryč, nikdo ale moc na to nereagoval, teda kromě paní Chramostové, teda říct, jako, že to chápe. Stál jsem tam v portále při představení Višňový sad, kde jsem hrál Trofimova, a takhle přikročil ke mně požárník, který tam má službu, a říká, pane Mišičko, vy odcházíte z Národního do toho Davidského divadla? No, a to běželo představení, já jsem tam měl naskočit. A, no, ale ta mluva už se zlepšila. A po mnoha letech Honza Háje, který tam teď vlastně působil, tak mi vyprávěl, že mu jakýsi požárník, když ten Honza odcházel z toho Národního, říkal, no tak běžte taky do nějakého klubového menšího divadla. Já to kdysi poradil panu Mišičkovi a vidíte, jak se to... Martine, prosím děle, jestli jsi položil se takovou otázku v průsečíku, jo. No. Já jsem si uvědomil jednu věc, že v roce 2002 za mnou přišel, to jsou všechno ty náhody, pan režisér Pleskot a říká, Tomáši, já bych si ještě rád něco zarežíroval, ale potřeboval bych jako jenom pro jednoho člověka hru. A nejlíp pro Táňu Medveckou. Nemáte něco? A já jsem říkal, no, já nevím, no, já se kouknu. A řekl jsem mu, že bych doporučoval poprvé Vdanou, kterou jsem viděl u Efrose ve zkušebně. Nahoře mu říkal, no, tak kde máte text, jo? Tak jsem tam volal a oni řekli, ten text neexistuje.
prostě byly jenom 4 exempláře tady v tom divadle a ty už nejsou. Tak já jsem musel přeložit takovou velkou novelu Pavla Nilina, poprvé vdaná. Pan režisér to zdramatizoval a dík Mirkovi Krobotovi a tomu, že tady Táňa Medvecká zkoušela zcela marně 3 měsíce, myslím, Gazdinu Robu a Mirek to nepustil jako do provozu, tak ona 3 měsíce zmařeného jako života mě plakala na rameni, říkala: Tome, je to průser, je to strašný, nemáš... Leskot mi říkal, že prej něco pro mě děláš. Jsem říkal, jo, říkal mi, no. Takže mělo to tady premiéru v roce 2002, poprvé vdaná, a já jsem byl mimo republiku a Táňa mi volala, že za tu roli dostala Táli. Tak to jsem byl nadšený. A samozřejmě to otevřelo taky, to bylo jako otvírák na konzervy, mé srdce jako k tomu, když by Davidský divadlo něco potřebovalo, takže já se přetrhnu. A když mě pak v roce 2009 volala paní Měřičková, jestli bych nepřijal to členství v té správní radě, tak já jsem věděl, že určitě chci, protože budu mezi bezvadnýma lidma a že půjdu do divadla, který vlastně umožnilo mý kamarádce získat první Thálii ve svém životě. Ona jich už dneska má víc samozřejmě, ale tady to začalo všechno. Tak Davidský je takový, víš, pro mě docela zajímavý, magický místo. Já jsem si pochvala pro tu paní, pro Táňu. No. Byla nám, naši známí vyprávěli, že byli na tom představení. A říkali nám, no to je příběh takový uklízečky, toničky, a ona má manžela, takovej malej, tlustej, prosím tě, Marcelo, kdo hrál toho manžela? Takovej tlustej herec, malej. A Štěpáne, tam byla jenom jedna herečka. No tak ten malej měl jednu nohu dřevěnou, neměl ucho. Jo. Kdo hrál? No, ale pozor, Lido, ty si přece ještě i máš další průsečí s Davidským divadlem jako herečka. No, to je moje pícha. To je jediný, kdy za herecký výkon jsem naprosto nadšená, že jsem vůbec tu příležitost dostala. Všichni, nebo mnozí jste možná viděli seriál Čtvrtá hvězda. No a ještě ke všemu jsem dostala nabídnuto 4. díl, který se jmenuje podle té postavy, co já tam hraju, jmenuje se to Nina Fontanelli. A to bylo úžasné v tom, že ta nabídka vůbec přišla, že mě teda vzali mezi sebe taky někam jinam než za režijní pult, že to byli lidi, který mám ráda, a že se to zkoušelo. To byl zázrak. To jsem si tak připomněla, ty starý časy, kdy ty dobrý televizní kousky se zkoušely. Takže Nina Fontanelli, to je moje osudová role. Také v tom, že pan režisér, který to dělal, tak měl vymyšleno, že ona bude kouřit. A já nekouřím. Tak jsem mu nabídla, že si vymyslím něco jiného. On byl takovej jako, že teda tohle mu ještě nikdo neřekl, že aspoň to neskusí, to kouření. A pak myslím, že i pan Prušinovský byl rád, protože tam ta sbírka těch, jestli si někdo vzpomenete na ten díl, tak ta sbírka těch tanečníků, co tam tančí, tak to je opravdu moje choreografie. To je slepá choreografka Nina. A co se tam tančí, to jsem prosím já. Někdo se k nám dobývá? Ne. Odej, aha. Tak někdo už nás nemůže poslouchat? Někdo už nás nemůže poslouchat, ano. Prosím, Pavle, no, otevře se ještě strany. Tak. No, má někdo nějakou otázku, protože náš čas se pomalu se krátí, takže využijte možnosti se zeptat našich hostů. Vidím, nevidím ruku. To je hrozný reflektor. Vidíte to, já to vím, proč nejsem ráda na jevišti. No, tak teď jsme takhle napálení. Máš za sebou tolik různých inscenací, režií, všeho. Je něco, nějaká hra, na kterou si myslíš a kterou by si chtěla zrealizovat? Zatím to se nestalo? No, zatím se stalo to, že když jsme právě na tom zábradlí v režii pana Grossmana dělali Kafku v proces, což v té době byl jeden z prvních Kafků vůbec, který se u nás mohl hrát, a to byla velmi taková slavná inscenace, tak já jsem potom 3x měla šanci pracovat, 2x v Sovětském svazu a 1 tedy spíše už v Rusku. A
ta druhá šance, první byl Rostov na Donu, to byl 85. rok a byla podmínka dělat tam českého autora. Tak naštěstí jsme dělali Jiltova Silvestra, takovou malou absurdní komedii z vesnice, která tenkrát se hrála po všech divadlech. A pak přišla nabídka z Leningradu v roce 89 a to bylo také s podmínkou, aby to byl český autor, ale protože to už byl Gorbačov a to už se to všechno tak krásně lámalo, tak my jsme nabídli s celým tím týmem těch českých tvůrců, to znamená výtvarník Jarda Malina, skladatel hudební Zdeněk Šikola, Zdenka Kratochvílová, choreografie, tak jsme nabídli, že uděláme českého autora France Kafku v režii Jana Grossmana. A to ještě byl pan Grossman živ, takže jsme s ním konzultovali jaksi úpravu speciálně pro ten Leningrad. A to byl vlastně splněný sen. A abych mohla sama režírovat Kafku. Z toho tady máme tam sedící Lilian Malkino, kterou jsme sem pak přivezli do těch Čech na základě této inscenace. Ale pak jsem měla ještě jednu možnost toho Kafku dělat. A to byla zase ještě úprava speciální a ještě to bylo v jiné době, to bylo rok 95. A to si vybrali z Londýna. Já jsem se zmínila o tom Youngwicku, tak tam právě tu zkušenost těch 40 repríz a víc ani fík, tak tu mám. A ještě horší zkušenost mám právě z toho Londýna v tom smyslu, že oni tam nejdražší jsou skladovací prostory. Mm-hmm. Takže když nějaká inscenace skončí v těch seriálech, tak se to rovnou vyhodí. Naštěstí Jarda Malina byl chytrej a on v tom divadle postavil takový prstenec, jakoby Karlův most a ty kostky byly půjčený z muzea transportu z Covent Garden. Takže to se vrátilo zpátky do muzea naštěstí. To ostatní se zlikvidovalo. Ale to, že oni do poslední chvíle hrajou ti, co tam byli před váma, a pak dostaneš 2 dny a 2 noci na to, aby to, co bylo ve zkušebně, se přeneslo do toho divadla. Všechno jsou to peníze. A do toho se to musí i posvítit a musí se to i zahrát muzika. Takže vlastně ta zvláštní disciplinovanost těch anglických herců a hlavní roli hrál James Wilby, tenkrát to byla slavná hvězda z filmu Howard's End. Tak všichni jsou s tím srozumění a dopředu s tím takhle počítají. A mě to říkali, počítej s tím, že 48 hodin si nelehneš ani na minutu. A taky tak to bylo. Tak jenom ale, když se ptáš na ty sny, tak jako teď už dokonce ani nechci jít na žádný proces, kterých se narodilo najednou taky hodně. Ale to byl titul, který jsem chtěla dělat a dělala jsem ho 3x vlastně ráda. No a jinak já mám ráda jaksi komedie ve smyslu, že děláš i tragédii a můžeš do toho dostat komediální prvky. Takže mě bys jako na Shakespeare, kdyby to byl pan profesor Hilský, tak on to ode mě znát, že já nikdy jsem nerežírovala Shakespeara v Českém divadle. Režírovala jsem jenom Macbetha v rozhlase. Z prostinkého důvodu, že ten Shakespeare, to byl pán, který měl velkou společnost a každá ta hra má strašnou spoustu malých rolí. V těch časech, o kterých jsme hovořili, tak se nedělali takový ty výcuci nebo jinak použitý ten autor. A když jsem si představila, že máme hrát Hamleta, máme Gertrudu, máme Klaudia, možná máme Polonia. A tím jsme skončili a ty ostatní takzvaně malé role budou hrát všichni, kdo v tom divadle jsou, včetně vrátných. A to mě absolutně odradilo taky po té, co jsem viděla, jak toho Shakespeara dělají v tom Londýně, jak jsem se zmínila, že na rok vezmou do angažmá herce, který ví, že bude hrát malé role a je naprosto skvělý. Že jsem na to nikdy neměla vlastně odvahu a myslím, že už jí mít nebudu. Že už mě ten Shakespeare minul, i když ta
plus ta kniha Martina Hilského je úžasná a člověk v tom rád listuje, co všechno čeština umí, když se pustí do takového autora. Ale z těch snů, no Parich je, Martin, jo. Parich ještě je. A tak asi teď není vhodná chvíle to říká konkrétně, zřejmě? Není, no zaprvé bych strašně ráda rehabilitovala Oscara Wilda. Slyšela jsem od jedné kolegyně v nejmenovaném divadle, že chtěli nasadit, jak je důležité mít je Filipa. A mladší členové souboru, kteří v tom měli hrát ty hlavní role, tak řekli, taková, teď to neřeknu to slovo, kdo na to bude chodit a kdo to má hrát? Teď my to neumíme ani číst, a tož to hrát. Takže to mám takový sen, že bych chtěla ještě rehabilitovat Oscara Wilda. A teď jsme si splnili sen ve Viole, máme tam Vyžeňte lvy, to mohu vřele doporučit. To je jenom Karel Čapek a je to vlastně politický kabaret, nebo pokus o politický kabaret výhradně z Karla Čapka. V první půli jsou apokryfy a ve druhé půli je vystaven ve Viole, pokud jste tam někdy někdo byl, je vystaven Český parlament. No. No, ale ještě se ptám, z těch mnoha inscenací, které si režírovala, nebo i třeba co si viděl ty z druhé strany za těch 50 let, je nějaká hra, která by si zasloužila právě oprášit, vrátit se k ní? My tady furt řešíme, co hrá dál. Aha, to... Ne, tak no, ale jako je něco, co utkvělo tak jako a zapadlo to, děje se to v té době, že něco, co bylo... Já jsem měla strašný štěstí, že v tom zmíněném Rostově na Donu, já jsem to viděla tam, Tomáš to viděl v Petrohradě nebo v Moskvě, já jsem tam viděla Džin, což je hra Koburnova pro dva herce, dva staříky už v domově důchodců. A tam to hráli v tom Rostově dva naprosto úžasní herci, protože ta zkušenost toho Ruska, ta je taková, že ta země je úplně plná, našťouchaná talentovanými divadelníky, především herci a herečkami, se kterými se zachází, jako se zachází v Rusku s každým a se vším, to znamená, nikdo není hoden ničeho zvláštního pozornosti člověčí, ale ten princip toho, proč se tam hraje tak naplno v tom Rusku, ten, myslím, pochází z dob, kdy byli nevolníci a bohatý statkář měl-li sklony k divadlu a měl to rád, tak si najímal ty nevolníky, aby mu v tom hráli. A když ten nevolník hrál dobře, tak on ho z toho nevolnictví vyvázal. No tak to bych taky hrála jako o život. A v té Anglii je to jinak podobně, to je zase ale u toho Shakespearea, že anglický herec má za povinnost hrát tak, aby divák měl pocit, že jenom pro něj a teď právě tento večer na jevišti zemře. Takže tyhle ty dvě divadelní kultury jsou takový, že vlastně, když jsem objevila ten Džin já si pro sebe, tak jsem to sem přivezla a myslela jsem, že to bude pro moje miláčky paní Fabianovou a pana Záhorskýho. Tenkrát mě řekli, žádné divadlo Kolovrat nebylo v té době. Jsem se zbláznila, dva lidi na jevišti Národního divadla. A to jsem to ani nemyslela režírovat, já jsem to přivezla jako krásnou hru. Tak jsem to dala do šuplíku, nechala jsem to přečíst Pelarovým tenkrát. Ty řekli, oj, to se oblízneme jako překladatelé. Tak se oblízli, přeložili to, já jsem to měla v šuplíku. A pak, když přišel pan Sommer a řekl si o to, tak jsme to nasadili a hráli jsme to. Dokonce jsem to nabídla původně do Ungeltu a pan ředitel nebyl dostatečně jaksi pohotovej v tu chvíli a řekl, to je nějaký dva starý tady a já hodně jezdím. Tak jsem to dala do Violi a tam jsme to hráli 350krát, včetně nekonečného množství výjezdů. Tak, abych měla takovouhle další hru v šuplíku, to nemám, Martina. Ale mám sny o tom, tak, jak to říkával pan Grossman, režisér by uměl, nebo měl umět číst svou dobu. To je na to odpověď ten Karel Čapek, co děláme teď ty Viole.
A já mám dojem, že ještě jsem se nezačetla dostatečně, protože je všecko tak rychlý. To je jak po tom 89. roce. To jsem byla v městských divadlech pražských a to divadlo je strašně pomalý. To najednou, to, co se dělo na ulicích, to vůbec, my jsme to nemohli doběhnout. To si klopítal furt za těmi událostmi. A teď je to to samý, ale. Teď jeden den je válka tady a druhý den válka tady. A jak na to máš reagovat? Čili... No, možná opačně, jako, že by to divadlo mělo poskytnout místo, kde se člověk zastaví. A tak to je přesně, teď to řek. Já jsem se zmínila o tom Fellinim, o té Lestrádě. To je tak jiný v rytmu, ve všem, v tom vlastně, jak se ten příběh vnímá. Jistě tady mnozí jste, kteří si pamatujete ten film. To je jenom taková inspirace, ten film, děláme to v 5 lidech. Je to podsta cirkusu, podsta divadlu. Ale říkali mě třeba v pokladně, jo? Že přijdou lidi, řeknou, co byste nám doporučili? A oni řeknou, jděte na Lestrádu. A co to je? Silnice. A to je o dálnici? Ne, není. A ona řekne, ta paní pokladní, to je Fellini. A nic. Ale kdo už na to přijde, tak my vnutíme úplně jiný rytmus a pojetí času, byť to trvá 2 hodiny. Tak tohle je z těch splněných snů. A to, co je tak jako za oknem, to je vlastně podobný, že dokázat, že zastavit se, to je stejný jako s veršem. Verš je mnohdy víc než tlustá kniha. Že donutit lidi, aby se zastavili a přijmuli tu chvilku, ve které se setkáváme, pocitu nějaké jedinečnosti, neopakovatelnosti. Pro tu chvíli, to za půl hodiny už to bude pryč. Ale vnutit i ten rytmus, to je to, co říkal ten žáček tomu Hrušínskému. Nebo o tom Hrušínském, on ten člověk na tom trvá. A proč to všichni nehrajou jako on? Mm-hmm. Tak takovejhle set to ještě mám nějaký. Máš, jestli se ti teď honilo hlavou různý. No, tak ona sestra mluví tak moudře a rozumně, že já budu úplně přízemní. No, to je taky dobrý. Jo, je to myslím dobrý v tom, že já trpím trochu tím, že jsem 19 let jezdil v činoherní porotě Thálie po celé republice a hledali jsme ty nejlepší výkony. Myslím, že se to je výborný projekt Thálie, prostě. Ocenit ty lidi je na místě, je to skvělý a jenomže začal jsem si uvědomovat taky tím ježděním a tím svým pobytem u divadla, že po právu, samozřejmě po právu to dostávají herci, ale co ty režiséři, dramaturgové, výtvarníci, scenografický, autoři scénické muziky, produkční, manažeři, prostě ty jsou úplně ze hry a bez nich to vůbec nevznikne. Prostě to nevznikne. Tak já teď pracuju s partou kamarádů na tom, aby se ještě vytvořila jedna cena, která obsáhne tyhle profese, aby taky byly oceněny. Protože to divadlo je kolektivní práce. A je dobře, že to dostávají herci, je dobře, že je to tak populární. Ale bylo by taky dobře, kdyby v tom jejich světle a slávě se ohřáli a přihřáli ty, kteří jim k tomu pomáhají, bez kterých to nemůže vzniknout, ta inscenace. Tak to, jestli by se mi podařilo ještě zorganizovat. Přibral jsem hlavně mladý lidi, teda ke spolupráci, protože... Jakože v rámci Thálie by to bylo. No, nevím, on mě to nabídl Ondřej Kepka, aby to bylo v rámci Thálie. Už to chtěl teďka na podzim. Jsem říkal, hele, my to nemůžeme stihnout, to se musí udělat ty autorskoprávní ochranná známka a tak dále, aby se to celé neprovařilo blbým směrem. Tak na tom teď ještě pracujeme, teda nevím, jestli se to všechno podaří, ale chtěl bych, aby tyhle ty další profese, které to divadlo pomáhají vytvářet, aby taky byly oceněny a mohli si jaksi ten pocit radosti z toho, že ta jejich práce byla taky zohledněná a že se o ní ví, tak aby si to mohli užít společně s váma, s hercema, který si to už užívají na té Thálii. Chodíte sami do divadla jako diváci? Jako...
Já chodím, pokud můžu, tak chodím. Nerada v zimě, ale chodím. Teďka jde v sobotu se mnou na Vyrypájeva, do Staváku, sestra. To se Tomášem stál. Často nechodím, ale teď s ním jdu do divadla. Teď se mnou jde do divadla. Ale jinak, když to jde, tak jezdívám i na festivaly a tak jako snažím se být v obraze, co se děje u nás a co se děje v Anglii, to se dovím vždycky v květnu, když tam přijedu. Když chytím i dobře nějakou inscenaci, tak to samozřejmě je radostný. No a teď teda do Ruska už nejezdíme, ale to, co tam bývávalo na těch jevištích, to bylo vždycky úžasný. Ne vždycky každá inscenace, ale že člověk z toho množství těch lidí, kteří jsou takhle talentovaní, tak tam mohl zobnout zrovna někoho, když tam byl. A jinak nechodím moc ráda na německé divadlo, byť to tady máme u nosu, ty festivaly, protože ti Němci, na mě to je tak, jako jsou Němci. Za mnohé je možné si té literatury vážit a je neopakovatelná. A za mnohé ne, protože je to na mě příliš agresivní. I to, co hrajou, ale hlavně, jak to hrajou. A já asi jsem nějaká jemnější duše, nebo už jsem starší dáma. A neříkám, že chci, aby mě někdo po té duši hladil, to v žádném případě. Ale jaksi velká exprese, která začala už v tom německým expresivním kabaretu a ve všem, co s tím souvisí, není prostě moje. Ale za to musím říct, že jejich němčina je taková, že i já, která nejsem žádná němčinářka, tak oceňuju, že slyším každý písmeno. To musím říct. A co si myslíte, že by divadlo mělo umět? Jako pro vás, jako osobně, co by mělo lidem dávat? Nebo ne mělo, ale jako co oceníte? Co je to pro vás ten zážitek? No, pro mě je to jednoznačný. Já jsem to už tady zmínil, že divadlo je jedna z disciplín uměleckých, který vám ve 2 hodinách stačí říct pravdy o životě. A když vám ji řeknou, to je komodita, kterou nekoupíte, to se v novinách nedozvíte, to si v televizi teda taky nedáte, ale ten kumšt vám to dát může. Může to být muzika, může to být divadlo, může to být film. Tak já bych si strašně přál, abych ještě to, co uvidím, tak aby abych toho byl svědkem, že si na tu pravdu společně s nima sahnu, protože to se potom stáváte se odolnějším těm tlakům, v kterých žijeme. Máte na to svůj názor a ty jsi tady měl, myslím, tu paní Hogenovou, kterou já čtu a ta mě zajímá. Díky jedné kolegyni, která mě její literaturu přistrkuje, že každý máme pít z vlastního pramene. A pít z vlastního pramene můžu jenom tehdy, když nějaký mám, tak já si ten svůj snažím pěstovat a hledat a mít v něm pitnou a dobrou vodu. Dá to dost práce, protože zjistil jsem, že nic jiného než ten kumšt to nenabídne. Ne. Tak já mám takovou zelenou knihu a tam si píšu, co jsem viděl. Teď jsem u čísla asi 2730. Takže to je 2730 večerů. Především pravda, především v divadle. No ale mnohý z nich vlastně se ukázal jako formativní v tom, že člověk se pak i pevněji postaví k určitým situacím, které ho v životě potkávají, protože se má o co opřít. Tak tohle to se mi na tom líbí a to chci dál. No. Já takhle vznešeně to nevidím, já jsem přízemnější. To je zajímavý, se to otočilo. No, protože každý den seš s těmi herci a oni ti kladou normální otázky normálních lidí. Ale když jsem si tak sečetla, co všecko člověk za ta desetiletí v životě viděl, kolik různých her režíroval, proč do toho divadla chodil, tak se mě to zdrclo do něčeho vlastně hrozně jednoduchého. No takového poznání, proč nebo jak začít ta dramata rozkrývat a koukat se kolem sebe a vidět je vlastně.
že každý člověk má nějaký práh bolesti, svůj, osobní. Ale to divadlo ti umožňuje, aby si se zabýval individuálním prahem důstojnosti. A když tohle si řeknu, že vlastně největší maléry na světě, co ten svět je světem, všechny konflikty, když to byl dobrý autor, tak to shromáždil v té hře, vznikají z toho, že někdo někomu sáhl na jeho důstojnost a vůbec nemusel vědět, že to udělal. Na tohle je mistr Čechov. To vůbec nevíš, kde jsi se toho člověka dotkl, ale dotkl jsi se. Takže to, co mě teda divadlo přináší, teď už bych tak řekla na závěr toho divadelního života a vůbec života, je, že člověk může pořád rozkrývat ty prahy důstojnosti a znovu se poučovat, kde všude jsou. Co lidi vlastně může bolet? Nebo kde můžu já o co zakopnout, čeho jsem se dotkla? A to je nekonečný dobrodružství, který neříkám, že je vždycky moc příjemný. No přátelé, já vám děkuju. Nastal čas loučení, já se loučím se sourozenci. Takhle. Poprosím svoji asistentku, dramaturgyni Evu Sukovou, aby předala květinu, kterou předám. Děkuji. Já doufám, že pro tebe, prosím, že... Vybrala a zkomponovala moje žena Bára. No tak to dvojnásobně děkuju. Děkuju Tomášovi Englovi a Lidě Englové za jejich skvělá slova, za to, že k nám přišli. Vám děkuju za pozornost a někdy příště vlastně v listopadu je další komédia, to budeme na tentokrát už na vědecké téma. Tak sledujte naše stránky a Facebook a tam se všechno dozvíte. Já vám děkuju za pozornost, mějte se moc hezky a ať máte rádi divadlo.